Ahoj, já jsem Divine a vítejte u dalšího dílu Master of Orion. V minulém díle jsme získali Orion, jej, ale neviděli jsme Death Star v boji. Vzhledem k tomu, že jsme v podstatě už vyhráli, tak můj plán víceméně je vzít flotilu z Death Star, dostat jí sem, zničit pár planet, zničit pomocí Death Star tuhle flotilu a vidět jí v boji. A potom, co přijde dřív, jestli je dřív stihneme vyhladit, anebo jestli je dřív stihneme vyhrát diplomatické vítězství. Uvidíme, nevím, netuším, ale v podstatě to je můj plán, prorašovat to víceméně. Protože už toho není moc co dělat v této hře. To tak vypadá. Fleet needs orders, yes, go. Stavíš? Nechci, aby mi obsadili Orion Prime. Tak, bye. Research. Whatever, I don't. Nevím, něco, prostě. V podstatě už to není důležitý v této chvíli těžce. Production. Ježišmarja, ty. Why not? 8 goods. No. Možná trošku potuníme Orion, ale nemyslím si, že to má smysl. Jsme na tom. Dát pozor, kde je jejich flotila. Protože nechci tady někde slíp. Protože ji nechci zničit pomocí této flotily. Prostě. Možná bych je mohl mergenout. Ukáž, kde je Star. Budeme mít větší flotilu. Choose research. Dol, whatever. Je Tech 3. Se nám trošku zasek, ale whatever. Takhle. Nadušený. Těch peněz prostě. Těch naprosto šílených peněz, co máme. No, je to trochu tím dělaný, že prostě když jsem to začal hrát, tak ten patch byl těsně nebalancovaný, co se týče AI, víceméně. AI to totálně podělala a nemá dostatečný vojáky nic. Ze začátku teda jako počky problémy dělali, ale to protože nás víceméně rushli. Já jsem late game player, co se týče prostě Forex. Jo, no to je fakt důležitý. Pane bože. Tak. Tady je něco zajímavého. Medium. Mohli bychom kolonizovat celou tu galaxii, ale to by bylo fakt něco šíleného, popravdě řečeno. Jako. Za chvíli postavený. Tohle. Ale hlavně dát pozor, aby jsme Orion Prime si nezměnili na tundru. Tak. Upředu. Tohle to bude autorizov. Ale. Boj s tímhle. Samozřejmě snaží se utíct. Ale to jim nepomůže. Ok, co je tohle? Ocean, Radši to uložím. Že kdo ví, co se stane. No. Ta síla. A to ještě nemáme prostě state of the art věci. OK, tohle to bude fakt zajímavá bitva. Take command. Dum. Už mám pocit, že se to googlo. Dobrý. Vypadají víc cool. Omega. To je velký jak Battle Station. What the fuck? OK, Cinematic? Why not? Když takhle uvidíme líp prostě ten naprostý bullshit, co udělá tohleta věc. Kupředu. Dun. Okay. Je střílet něco?
Je to takový mech, no. Není to nic, co bychom neviděli už, co se týče prostě těch lodiček. Ale vypadá to cool, jako. Jak si představil, že prostě AI proti mě by fakt měla dostatečnou sílu a měla fakt Doomstar. Tak ta bitva by vypadala fakt pěkně. A teď si počkáme na diplomatické vítězství asi. Když ne, zničíme jednu tu. Chci mi zničit jednu planetu. Předpokládám, že Doomstar to dokáže udělat. Bude nějaká kascena nebo něco, to bylo cool. Guard, skip, sleep. Tak. Can I? Jo, minimálně tu Battle Station pravděpodobně musíme zničit. Dával smysl. A tak, no. Jako můžu bombardovat, ale... Can I kill it somehow? Já vím, že to nějak jde, ale popravdě řečeno nedokážu přijít na to jak. Mají ten mentár, ale to je... Uf. Resolve, proboha. Tak. Jako máme. To je šílený tohle. Číme jich ten? Fleet Nemancia. And... Advanced Military Outpost. Ty stavíš? Bye. Nějaký další věci. Nope. V tom případě prostě tyhle. Věci na jídlo. Nejlepší. Jako druhý prorůst. Kolik to má teď? Maximálně lidí. 25. Pořád je to trochu lepší než naše původní nejlepší planeta, což byla tato šílenství. Takhle, you know, za A, ale za B nejdřív pollution. A potom... Nope. Fine. AI... No. Go away. AI by mohlo dávat pozor na tyhle ty věci a hlavně mohlo by terraformovat na Gaia automaticky, protože jako neexistuje šance, že nechci Gaia planetu. Fakt ne. Já mám vůbec flotilu. Maria Josef. Všechno se to... Pleasure Dome, why not? This is not... needed. Whatever. Kde mám? Tady. Nič altary. Jejich homeworld bude zničen. Drop. To musí chcít. No, ten Mariňák se tam někde krčí. Máš smůlu, OK. Tak. Si to užij, no. Jeden batalion. Je, tak. Ničení. A tohle to vypadá, že dřív než diplomatik. Já ani nevím, jestli je možný diplomatický vítězství. Jelikož už jsme jenom 2. Já bych, jako možná bych předpokládal, že aktuálně není. A kdo ví? Kdo sakra ví? Tak. Tohle je... Gaia. Ale Ultrapool. Už mám pocit, že to terraformoval někdo a potom se to nějakým způsobem někde... to... ničilo. Respektive odkolonizovalo. Nikdo už to nekolonizoval, tak. Ničíme Mentar. Tam by mohly být ještě nějaký ti Cyloni. Autoresolve. Jenže já pochybuju, ale goddammit, blbý tlačítka. Je docela dost věc. No, je to homeworld, takže předpokládám, že je docela dost věc. Ničíme na jeden. A jak whatever. Wall. Tak. Teď sem, a to by mělo být jejich poslední. A už to vyhrajeme, joj. Popravdě řečeno, netuším, jestli... That's...
thing to offset, I would say. To podle mě vyrovná za chvíli. To v pořádku, proč? To je všechno. Nicméně, kde jsem to přestal? Mara, všecko má pollution. Whatever, I don't care. I don't care. I am winning. I don't need planets for my race. Kde jsem to? Ale jo. Pravdě řečeno, s tím novým patchem se to hodně změnilo v této hře. Čili nemyslím si, že budu jen tak dělat novou sérii, ale určitě se k tomu vrátím minimálně ve chvíli, kdy to už vydají jako kompletní. Uvidíme. A jak se budu cítit, ale myslím si, že tohle je konec této série, takže myslím, že nemá cenu dělat okamžitě další. I když vydali patch, jsou nové věci, ale... Jej, scientific victory. Ale... Takový jako... Já tohle prostě. Proč jsem... Jo. Pokládám, že už nikde jinde nemají další planety, takže tohle... Jo. To resolve. Už mají jenom 2 planety. Tohle to má taky hodně věcí, nebyla to... To nevypadá jako Homeworld, ale... Jako je jich teď jo, ale... Homeworld jako... Ta přežije. Nepřežijí. Proč to tam, jak to tam může stavět něco? Jsem potom podívat zpátky, jestli tam má něco. Autorizol. Už poslední odpor na Lengzin 2. Ultra rich planeta, kde skoro nic není. Destroy them. Jak jako poznat, že na té planetě nežije zrovna nic, jenom jsou tam, je tam nějakých 5 robotů, robotů jako struktur. Ono to akceptovalo. Ale bylo rychlejší, než jsem si myslel. Konec? Nějaká endscreena? Jej! Humanity finally conquered the stars. Their military might undisputed, they now rule wisely over a pacified galaxy. It is time for the Pax Galactica to begin. Tohle to je excellence. To je score. Okay. WTF, co je tenhle drop jako? Tohle je pravděpodobně válka, kde máme Mršan. Válka z Mršan je tady. Okay. To Alkary. Okay. Sakra, no, ty dostali tady. Tam prostě zvýšil úplně šíleně. Vsajlanit. Už nemůžu... Jsem je nenašel? Včas? Když Bulraty jsem našel, tak nevím. Army. Okay. Populace. Jako sakra na to, že by se fakt jako měla množit, tak jsme měli 2x až 3x víc prostě. A to je úplně šílená populace. OK, a Mršánci to tady pěkně skurto. Tohle myslím začátek války s Mršán. Konec války s Mršán. To bylo divný. A tady je ten propad, no. Ale oni nedostali nic, což je... Že oni vlastně nic ani, myslím... Oni nám jenom zničili kolonie. Tady byla válka s Mršán. Tady potom jsme prostě úplně šíleně vyskočili. Tohle to byla velká kolonizace? Tady se to moc neměnilo a tady to je Orion. Aha, jasně, no. A kredity, no. Milion, no, to by měli nějak vyrovnat, protože ty kredity, pravdě řečeno, fakt není na co spendovat. Upgradey, jasně. Ale jakoby ekonomická balance je fakt jenom na začátku, kde ty kredity něco dělají. Tady prostě ty kredity by v podstatě ani nemusely být, protože já v podstatě si můžu koupit cokoliv. Já si můžu koupit několik Death Star, který můžu mít stejně jenom jednu. A kdybych objednal na každé planetě, kterou mám, svou nejlepší loď, kterou můžu mít víckrát, tak si to pravděpodobně můžu koupit za to. No?
Samozřejmě jsou tady prostě divný, nebo ne překlepy, ale prostě, no, jak se tomu říká, placeholdery možná, nebo prostě něco z toho, protože zase, že jo, je to beta, předpokládám, takže je to ještě ve vývoji. Federace planet vzala trošku jiný přístup a zničila všechno, co našla. Ale já za to nemůžu, za to můžou hold kočky, protože nás zaútočili hned z začátku. No? Mají smůlu. Počkej, tady není nic jiného, já bych čekal třeba nějakou ty grafy jsou nice, ale například v Galactic Civilization a v Civilizaci 4 byla naprosto úžasný celá mapa a člověk to mohl pustit a jak se to krásně prostě rozvíjelo. O co jsme přišli, o co jsme ztratili, to bylo úžasné. Jako. A to jsem se vždycky koukal velice rád, jako jsem vzpomínal, co jsem udělal tady, co jsem udělal tady. A třeba to přidají, uvidíme. Tohle klikat už nemůžu. Done. A jsme na této skříně, no. Čili, holt, jak jsem říkal, další sérii určitě někdy udělám, ale počkám si minimálně na pár patchů, aby to bylo trošku zajímavější. Tohle to bylo spíš taková ukázka, jako rozhodně to není hotová hra. Ani náhodou, jo. Užil jsem si u toho zábavu, ale myslím si, že tam zatím málo mechanika takových věcí. Ale to přijde. To přijde. A rozhodně nebyl moc velký odpor, kromě začátku. Začátek byl zajímavý. A chtěl bych nějakou jako větší struggle, co se týče Orion planety. Větší odměnu, aby třeba měla vlastní jako podnebí, vlastní velikost, vlastní minerály, které by byly od 1 nad max. A žádná jiná planeta by to neměla. Lepší třeba technologie a byla víc bráněná prostě, aby ten fight o ten Orion byl fakt jako epic. Jenže chápu, že se to musí být balancovaný, aby kdo získá Orion, aby to nebylo jako vyhrál hru, jo. A zase bych chtěl, aby jakoby minimálně game mod, kde by kontrola Orionu byla jakoby hlavní věcí v té hře. Kdyby to nebyla jako vedlejší věc, jako nice, mám Orion, ale pokud můj nepřítel to vlastní hodně víc než já, tak stejně jsem v pytli. Když bych chtěl, jako, že ten Orion by byl fakt jako ústřední, něco, o co by se bojovalo od začátku do konce. A třeba i s nějakou jako AI frakcí. A myslím, že oni plánují nějaký AI frakce, jako něco jako městský státy v civilizaci. Pokud se nepletu, popravdě řečeno. Ale jako možná kecám s tímhle. Nicméně myslím si, že bych neměl už kecat dál, tohle je sice poměrně krátký video, ale tak jako nebyl už moc stejně dělat. No a uvidíme, co se stane s Master of Orion. Uvidíme. Já si určitě prohraju nějaký patche sám a rozhodně se pokusím nějakým způsobem udělat nějaký video ve chvíli, kdy to vyjde, jestli to má cenu kupovat nebo ne. V tomhle stavu je to nedělaný samozřejmě, takže kdo to koupí je ve velkém risku, jako pokud se mu to jako líbilo, to, co vidí, tak jako pěkný, jenže oni to můžou všechno změnit. Že je to whatever, no. Je to takový jako, kdo ví, no. Ale myslím si, že to jde velice dobrou cestou. Chtěl by to trochu víc změn, ale tak to už. No, nicméně, měl bych to tady skončit. Takže se snad uvidíme u dalších videí. Já jsem byl Divine a mějte se.